mě hrozně těší a já myslím, že každý, komu to takhle jako vy řeknete, tak ho to potěší. Je to jako příjemná pochvala, ale tak uvidíme, co se stane dál, že jo, se mnou. Mě někteří diváci znají už z prvního kroku, kde jsem zase hrála úplnej opak. A přece jenom zná i Adrianu, když byla úplně mladá, že taky nebyla úplně zlá, tak možná, že v ní jako cejtí nějaký dobrý potenciál. Já v to teda aspoň doufám, protože já ho tam cejtím. Takže zatím spíš jako s dobrýma ohlasama, i když teda říkají, vy jste ale potvora. Jako strýce? Jako sex symbol asi úplně ne teda. Taky úplně přesně nevím, ale každopádně se mi poštěstilo, že jsem hrála takovou menší roli v jednom kanadském seriálu a musela jsem hrát v angličtině a bylo to teda super. Takže bych strašně ráda jako do toho pomalu pronikla, protože ta angličtina, já ji jakž tak jako zvládám. Takže je to hrozně zajímavý hrát v tom jiném jazyku, no. A já jsem měla teda výborného režiséra, který mě hrozně uklidnil, já jak jsem taková nervózní, tak to potřebuju. A ta práce byla výborná, no. Pracovně uspokojená, abych fakt dělala to, co mě baví, což je to herectví. Jo. Což se mi teďka jakž takž daří, taky to neznamená, že se mi to bude dařit pořád, že jo. Ale takže to mám teďka tak nějak jako jsem naplněná tou radostí z toho. Ale vlastně obecně bych nějak chtěla asi umět být jako se sebou a s životem spokojená, no. Nějak se to naučit, no.